Aligátor. Bunda sem, Schwarzenberg. Bunda sem, Bunda Schwarzenberg. Ahoj a dobrý den, dámy a pánové, ve studiu Pro V. Mám proto něco opravdu speciálního, senzaci, díky a spolu s shakerem na koktejl, který lze s odšťavňovačem spojit. Šli na to? To si vychutnáváme opravdu čistou přírodu. Když si chci udělat čerstvou šťávu, nepotřebuji. Přesně tak. Geniální na tom celém je, tady nahoře máš, abys ho mohl lépe uchopit. No, teď už nejsme nuceni vynakládat sílu, jde to samo od sebe. Máš díru, teď musíš tlačit a současně ještě otáčet, jinak to prostě to nejde. Je to zdravé, ale biceps a triceps a paže se namáhají a prsty koupeš ve šťávě. Celý si postříkaný a vlastně už na ni nemáš ani chuť. To je pravda. Co jsi tedy udělal? Koupil elektrický. Prohlédni si ho, nádherný výrobek, přijde na to. Opět držíme v ruce, opět na něj tlačíme. Nejlepší to ale je, když se dámy vrátí. Uchopíš ho, bing, bing, bing a jsou pryč. Tak to prostě nejde, musíš tlačit, zkus to, je to opravdový zážitek. Teď se podívej na mě, zkusme to prosím s elektrickým přístrojem. Vytočte nyní Horsta, nebo si pohodlně objednejte online. Ale zadržte, vyvoláte-li nyní a ihned si objednáte, dáme vám jako poděkování. Objednejte si nyní revoluční nerezový díky. A jsem si jistý, bude to bavit vás a vaše děti ještě víc. Kapa. Nezáplo, zás, inspektor, rektor ve výslužbě, no rušíš, právě točím, no, ale povídej, no neblázněte. Děláme si blázny, první půjčku do 8000 nedostanete zdarma, máme skryté poplatky, volej 999 999 999 1000, zaplo.cz, peníze pro zaplo.cz. Všechny vás vítám v naší soutěži s názvem Chcete být králem? A odpovídám, kdo by nechtěl? Albert Pepe. Dobrý večer. Kdo je ještě výhoda? Koho jste si přivezl jako na podporu? Svojí přítelkyni, Bendy. Bendy, kde pak jí máme? Támhle. Bendy, dobrý večer. Kdo ještě výhoda? Albert vás to v Austrálii naučí. Na co nemáte podle českého přísloví koukat darovanému koni? Buď za A na lízátko, za B na kopkopta, za C na autíčko, nebo za D na handsfreečko. Já s váma souhlasím. Je to D. Který ze slavných malířů zemřel na malárii? Buď za A. Luigi. Nebo za B. Pan Salieri. Nebo za C. Bobby. Nebo za D. Graf. Zavoláme paní profesorku Menčíkovou. Prosím, režii, vytočte paní profesorku Menčíkovou. Dobrý den. Netuším. Pomoc. Na 100%. Končím. A vítězem se stává. Kdo propůjčil hlas večerníčkovým postavám, které se staly maskoty mistrovství světa v ledním hokeji 2015. Buď za A Jirka Král, nebo za B Hogi, nebo za C GoGo Man TV, a nebo Gamer. Za A. Vidím, že jste si jistý, značím tedy A. Samozřejmě. Který z uvedených youtuberů je známý tím, že tají svoji podobu? Buď za A Josef Dvořák, nebo za B Jiřina Bogdalová, nebo za C Petr Nárožný, a nebo za D Jiří Lámus. Takže dáme D. D je správná odpověď. Pane Vašute, já vás poprosím, aby jsme ukončili hru. Končíme hru. A letíme dál. Počítači, otázku číslo 7. Požádám někoho z publika. Prosím, ostaňte. Teď vám nezávidím, koho si vybrat. Tak ještě neklesejte na mysli. Boží. Tak, čas.
jsme to asi zakřikli, Petře. Ježišmarja. Chyběl jsem vám? Už jsem tady zas. Tady zas. Prata je pro malý děcka, polskej barťák, to je pecka, kokos, to mám rád. A teď doufám, že další hru snad nebudu nejhorší, až je mi můj polskej prata skoro nezhorší. To je pecka, kokos, to mám rád. Hej, Grouvyáši, pamatuješ si, jak jsem minulou sobotu šel na tu vesnickou diskoparty a 4 hodiny jsem tam prčal Michala Davida? jo, kurva. No, tak to se nikdy nestalo, OK, zapomeň na to. Lador Grouvy, drž hubu furt. Používej mačetu, když už tě. Sekám to, jako bych měl. Prč, drž, churák. Předčasná ejakulace. Nedal, prosím tě, vole. Proč lezeš na tu... Nedostám! Mám... Co to kurva děláš, vole? Já nevím. Já jsem se zase. Já ti ukážu dick, ty vole. Oh yeah! Bože, to je... Nelez k tomu. To je satanovo dílo. Já jdu do prdel. Ne, do piči. Černá svině. Se nemám ani tak za co stydět. Ten, co to dělal, tak nikdy moje poprsí neviděl. Jak víte, já nejsem dobrá herečka. Párkrát jste mě mohli vidět třeba u Bendra. Pošle mě skrz video do prdele, jako by mi to neuměl sám napsat. Teda pardon, pán se mě dospěle odstranil z přátel. Já odporně on and you. Odporně mastnej. Kutkut, já se tím nechci špinit, prdel. Já se v týhletý jeho žumpě opravdu hrabat nebudu. House. Nope. Jedu dál, stále s tebou, víme kam cesty vedou. Je to fajn, je to fajn. 10 000 debilů zdarma. K notebooku debil zdarma. Alza.cz teď rozdává 10 000 debilů zdarma! Kup si v Alza.cz book a dostaneš k němu stylový telefon LG a voda... GG a 2 kila na... Bracho, co potřebuješ? Ty hodně mě! To prodele toto porno, že je možné prodávat za lednové ceny... Prodele... Ještě nemáš tablet? Tak to jdi... Do prodele... Za CZ odbo... Diktuje. VCVC Alza má potřebu... Tacho, co potřebuješ? Televize. Hodně televizí. Tuhle. Tohle je LED LG s Full HD rozlišením. Alza má vantu... Alza má potřebu... Alza má největší výběr televizí. www.alza.cz. Kariéra za Manchester City. Tady Zlatan Ibrahimovic si pohodlil, uzdravil se David konečně. Jeho premiéra potom zranění brány slavík
si vedl celkem slušně. Nejlepší střelec gay Graham Scott z letního zápasu. Morgan Schneiderlin může tam centrovat na Rooneyho. Vynikajícím způsobem se vyšvihl vzduchu. Pinče Manchester City Ibrahimovic. Tvrdá rána na Olmana Deppoolu. Centr od Ronalda Ibrahimovic. Ron. Samostatné úniky. Jeho stránka. Taky jste si mysleli, že jsem si musel odskočit. Začal jsem to řešit včas a vsadil na Ronaldo. No tak. Že by tady nějak nadělal, to se říci nedá. Penalta! What the fuck, mate? Eat your balls and go to fuck yourself. What you dumb you idiot? I'm the one, the way your son don't need a gun to get respect. We gon' turn it up in here. Nabíhá. Gej! Gól! Vyrovnání na 1-1. Nikdy zase příště na viděnou. No, no, no. Gól! No, no, no. Gól! Zaplo? Nezaplo? Zaplo? Dnes si uvaříme slepičí pičku. Kůžič se už kručí v bříšku. A pičo! Tak je naučí! My vás dosit budeme. Půjčíme vám až 20 korun na 30 dní. O půjčku snadno zažádejte na www.939.939.939. Zaplo? Zaplo? Vole, brda! No neblázněte, no! Ahoj!